základních bodů k záchraně lidského života nebo k té neodkladné laické resuscitaci, je jich pět. Takže nejdřív musíme zjistit, že ten pacient nebo ten člověk, který má tu zástavu srdeční činnosti, tu naši pomoc potřebuje. A jak to poznáme? Poznáme to tak, že bude bezvědomý, že nebude reagovat na oslovení, že nebude reagovat na bolestivý podnět. Jo, to znamená, že je bezvědomý. Druhá věc, že nebude dýchat, nebo bude dýchat a chrčet pomalu, bude mít takzvané lapavé dechy. To znamená, že ten pacient potřebuje naši pomoc, potřebuje tu nepřímo srdeční masáž, ale nejdřív, než začneme toho pacienta masírovat, zavoláme na linku 155. Můžeme použít mobil a dát ho na hlasitý odposlech, nebo použít různé aplikace. Jedna z nich je záchranka, která odešle i vlastně ty GPS souřadnice, kde se nacházíme. Je to na hlasitý odposlech, takže vlastně dispečer se tam ozve a bude telefonicky asistovat při té záchraně lidského života, při té nepřímé srdeční masáži. Takže když tady to máme hotový, tak najdeme to správné místo na tu nepřímou srdeční masáž a to bude, většinou to bývá, když si vyhmatáte konec hrudní kosti a dva prsty nad, nebo mezi prstními bradavkami, kde přiložíte vlastně tu dominantní ruku, propletete tu druhou ruku, nakloníte se nad toho pacienta, máte uzavřený ty klouby a zmáčknete. Tady ten model bude klikat při dostatečné hloubce masáže. A frekvence bude 100 až 120 krát za minutu. Když tam bude více lidí, tak poprosíme někoho, aby našel ten automatický defibrilátor a aby ho přinesl. Když bude ho rozbalovat, tak já pořád budu masírovat, bude nalepovat ty elektrody, já pořád budu masírovat a až provede ten přístroj tu analýzu a bude chtít dát výboj, tak přestanu. Přestanu také, když se pacient začne bránit, začne kašlat nebo nabíde vědomí. Resuscitace dětí má svoje specifika. Většinou zástava srdeční činnosti u dětí je v souvislosti s nedostatkem kyslíku, s takzvanou hypoxií, čili resuscitace u dětí se zahajuje 5 úvodními vdechy do toho dítěte a na rozdíl od dospělých ten poměr mezi stlačováním hrudníku a dýchání je 15:2. Čili je tam trošku rozdíl oproti dospělým pacientům a také nemůžete vlastně použít stejnou sílu a stejný pokládání rukou k té nepřímé srdeční masáži jako u dospělých, protože samozřejmě ten hrudník je mnohem menší. U kojenců, jako je tady ten model, tak většinou se obepne ten hrudník obouma rukama a používají se palce, čili mačkáte pomocí palců anebo také můžete použít dva prsty a mačkat na hrudní kosti dvouma prstama. A jak jsem říkal, ta frekvence bude 2 vdechy a 15 těch kompresí. Ty vdechy u malých dětí pusou obepínáte nos a pusu toho dítěte. Je tam mírný záklon, když položíte ruku na čelo toho dítěte a pomůžete si zvednout prstem tu bradu, tak vlastně uděláte záklon hlavy a pomůžete uvolnit ty dýchací cesty. Přiložíte ústa na nos a na pusu a vdechnete do toho dítěte. Ten vdech trvá 1 sekundu. A to proto, abyste ty plíce nepřefoukli. Ty vaše plíce obsahují mnohem větší objem, takzvaný dechový objem, než toho dítěte. Čili ten vdech bude trvat jenom 1 sekundu a budete sledovat, jestli se ten hrudník zvedá nebo ne. Dvakrát vdechnete a budete pokračovat s nepřímou srdeční masáží. U toho většího dítěte je to v podstatě stejný poměr, to znamená, že je to 15:2 a kde tu ruku bude stačit, když použijete jenom jednu ruku,
Nebo u tady toho můžete použít klidně obě ruce, to je asi model šestiletého pacienta. Jo, a úplně zase stejně, zakloníte tu hlavu, předsunete tu bradu, u toho většího dítěte můžete zacpat ten nos, přiložit ústa, dvakrát vdechnout a pak 15krát zmáčknout ten hrudník. U těch dětí každá ta resuscitace začíná 5 úvodními vdechy. To jsou asi hlavní rozdíly.